Dobrý večer, pánové. Jsem rád, že jsme se tady večer dneska mohli sejít. Jak jste si všimli, nejsme v plném počtu. Máme totiž mezi sebou zrádce. Pár už tady bohužel není. Teda bohu dík. No, a poslední krysa je tady v téhle místnosti. Proč celou dobu koukáš na mě? Kurva, dal jsem ti snad slovo. Ještě raz tak to koupíš z místa, buzerante. Nezapomínej, kdo já jsem. Šefe, ten vedle si usrál. A nebo ne? Kurva, ale už toho mám úplně tak akorát. Ježišmarja, mluvím já, zase mi někdo skáče do řeči. Pane bože, matko, vidíš to? Jeden čurák vedle druhého. Je jedno, jestli tady vypouštíte ty sráčky, anebo ty vaše keci. Stejně to všechno hnůj. Počkej potom. Ty vole, já jsem na tom vysrat. Pryč. Nasrat, buzeranti. Ty vole, vy jste čuráci. Ty vole, s takovou nás odhalí všechny tři. Nestačí, že ty mu děláš do dcery, ty do syna a já do ženy, vole. A ještě k tomu ho poděláváme o prachy. Hej, ale já jí mám fakt rád. Ty si ale ocas. Takže, vole. Takže, od teďka. S ní nepromluvíš ani slovo a rozejdeš se s ní. Pošleš ji do prdele. Tak já ji ještě jednou vymrdám a pak ji pošlu k vodě, jo? Co říkáš? Dobrý nápad, vole. Ale teď už vážně. Don Spurný má podezření. Musíme se postarat o to, aby tato podezření šla mimo nás. Musíme to hodit na někoho jiného. Mám plán. Hodíme to na jeho syna. Francesco, je mi líto. Vím, že ho máš rád, ale takhle to prostě v životě chodí. Když chceš udělat omeletu, musíš rozbít vejce. Takhle to prostě chodí. Jo, souhlasím. Nikdy jsem toho kuřbušta neměl rád. Když to takhle berete a zamyslím se nad tím, stejně v posteli nebyl nic moc. To jsem rád. Jo, jinak, po téhle akci bych si rád koupil novou káru. Luigio má Ferrari, ale je to čorka. Beztechnické. Měl bys zájem? Zajímavá nabídka. Jen jedna věc. Doufám, že to není v naftě. A že to má automat. Protože absolutně neumím řadit. Dělá mi to totiž problém. Manuál. 1, 2, máš tam kilo. No jo, jenže já nemám řidičák. A kdo mi to v dnešní době naučí, píčo? No kdo asi? Já ho dneska uteska punto. Dobré, ale nebudete na mě křičet. OK? Tak jdem.